Tereza Vašková. Posledce u nás, Tereza Vašková. Děkuji. A zpěvačka a herečka. Oh, no. Tak nevím, no, já se jako úplně... Zpěvačka, která se ve 14 letech zúčastnila Československo má talent, v roce 2018 se stala vítězkou páté řady soutěže Československá superstar, zpívala tvoje tvář, má známý hlas a tak dále. Mm. Hodně z toho stihla. A teď? Teď budeš zpívat s legendárním orchestrem Karla Vlacha? Ano, přesně tak. Co na to můžeme podívat, nevypadá to úplně špatně? Výborně. Si růží mezi muži, holkám dech se úží. Mají husí kůži, když jdeš píš. Ta hruď, ten zrak, ty bousy, holky vlasy rvou si. Ty to víš, jsi jediný zesta, jsi do ráje cesta. Mezi muži lenot, ten šarma ta gesta. Jsi jediný zesta, mezi muži lenot. Děkuji moc. To vypadá slibně. To je. To má přijít až později. Ne, to má přijít až později. No, slyšel jsem, že tvým velkým snem a cílem je vyhrát Českého Slavíka. Tak možná je to cesta? Jako hrozně moc si to přeju. Jako už asi od 15 mám připravenou jako děkovnou řeč. Nahoď trošku jako prostě. Ale ne, to já bych, jako, ne, to by pak nebylo ono, víš? To by nebylo, to by tak nebylo jako, připravený potom, to by nebylo, nepřipravený no, teda. No, to by nebylo, nebyl takovej ten okamžik, víš, toho, že děkuju. Víš, to jsem fakt nečekala. To jsem nečekala. Já jsem si ani nic nepřipravila, ale... Víš, co myslím, že... Ale od 15 let to mám vybroušený. No, a jak se poznám, tak jak se znám, tak to bude takový to, na jsem to zase zapomněla, že jo, no. Ale ne, tak je to můj sen jednou získat Českýho Slavíka, no. Jo, tak tohle to může být k tomu třeba cesta. Od 15 let, a ty máš hudební geny, ty jsi vyrůstala v hudební rodině? Ano, v podstatě mám to spíš, nebo jako teď nechci mamku urazit, ale spíš to mám jakoby z tátovy strany, babička zpívala, táta zpíval, teta, takže spíš tam, takže... No. Ale v hudebce noty ti šly? No, já jsem tady něco zaregistrovala, že jsme se zasekli. Jak je osminová nota? To je takový to... To je čtvrt? Počkej, osminová. To mě se ptá. Osminová, to je čtvrt, ne? Osminová. Čtvrt je, myslím, jedna. Ale jako osminová první, ne? Myslím. Já jsem se ptala, jaká je osminová, ano. Dobrý, toto uzavřeme, prosím, tohle. Takže ale celou dáte dohromady oba, ne? Celou dáváme na čtyři. Ano, to vím. Raz, dva, tři, čtyři. No a aby jsme se dostali k tomu, jak se ptal na ty noty, tak když jsem se to jako musela učit a pořád jsem to vlastně jako ve škole měla, že jo, tak jsem se v tom lépe orientovala než teď a teď si mě opět rozhodila. S orchestrem Karla Vlacha tam jsem měl pocit, že tam se hraje z papíru. Ano, tak kluci jsou výborní muzikanti, že jo. A ty nemusíš. Tak jako můžu se do nich dívat, že jo, ale tak je vždycky pro mě lepší jako se nedívat do těch not nebo do prostě, textu. Prostě to jedeš jako... Prostě to jedeš, no. Jak ses to v dětství naučila? Nenaučila. Taková potvora. No tak jako ty máš přirozený talent po tatínkovi, po dědečkovi. Ty jsi vzpomínala na dětství strašně krásně. A mně se líbilo, já jsem hledal, co tak se děti bály v dětství. Tak tamhle víme široko to prostě úplně... To bylo ty prý létajícího Čestmíra jsem někde četl. No, já... Co vy s těma létajícíma lidma máte? Já nevím, prostě mi to, když jsem byla jako dítě, mě to jako děsilo, víš? Jak mám prostě takhle... Nevím, a takový to bylo, že jo, potom ty, já už jsem, já to přesně nepamatuju, ale že jo, ty čarodejnice prostě jak měly jako, nevím, to bylo takový strašidelný. Ale teďkon samozřejmě jako už se toho nebojím, no. Už jsi štátečná. Už jsem větší. Takže vidíš letajícího Čestmíra, říkáš si jen si léti. Jo, jasný, že si to i zaspívám k tomu, takže dobrý. Jak létající Čestmír, no. Skytky na kytku, chápu. A mě zaujalo ještě, když jsi začínala svou pěveckou kariéru, že jsi měla pseudonym Eska. Eska? Ne. No, jako Eska, to je takový to, taková restaurace u nás. A ty Indian? Ještě jednou, že jsem měla přezdívku. Že ti v dětství říkali ty Indian, protože jsi pořád ječela? Ne, Thea Indian. Thea Maková Indian. Thea Maková Indian. Thea Maková Indian, mi říkali. To a není to... oče. Ne, mě já doma... Já jsem si představila jako konvici. Ne, mě doma říkají jako Teo.
Tejí, Tejínko, Teo. Jasně, prostě Teo. No a tohle to mám, myslím, od svojí kmotry, že mě takhle začala jako říkat, že Tea Maková Indián, protože já jsem jako furt něco vymýšlela, že já jsem byla taková jako hrozně, jako ne, že úplně hyperaktivní, ale já jsem, víš, jako furt jako zakopávala, když jsem kolem něčeho šla, tak jsem to zhodila. Víš, tak jako Tea Maková Indián, prostě, no tak, no. Jako to si šla, to ti vadilo, že tam stálo, nebo? Víš co, já jsem... Můžu chodit, čo? Můžeš, jasně. Víš, já jsem chodila a prostě tak jsem jako máchala těma rukama, že to se prostě stane, no. Víš? Jo. Tak prostě Tea Maková Indián, z toho to vzniklo. Nemá to jako nějaký, jako, víš, že si v tom hledáš nějaký větší... Ne, ne, normálně prostě jako no, takhle, prostě, protože jsi byla prostě, taková jako... Tak to je, no. Kde jsi mohla, tam se rozplácla. Jo, jo. No ale tak kariéra potom se rozjela, ty si vydala řadu singlů a dokonce si naspívala hudbu k princezně v Zakleté v čase. Ano. Muselo být velmi úspěšné. No bylo to vlastně jako nad mé očekávání, protože že člověk, když do něčeho jde, tak si myslím, že je to asi i u filmu, nebo tak člověk neví, že jo, jak to jako dopadne. Víš, jako jestli to bude mít úspěch nebo tohle, a tak samý je to vlastně jako by při té hudbě, že člověk něco vlastně jako naspívá a teď si řekneš, fuha, tak uvidíme, jako tobě se to sice líbí, ale jak to přijmou lidi, nevíš, jo. Takže jsem měla, chci tím jenom říct, že jsem měla jako hroznou radost, že se zrovna ten soundtrack nebo ta úvodní píseň, titulní píseň, k té pohádce líbí, no. Je krásná, ty máš řadu desek nebo druhou desku, řadu písní, singlu. Druhá deska se jmenuje Svět je málo růžový. Ano. Proč? Má to... Proč se to jmenuje? Můžeš to pojmenovat, jak seš, ale proč si myslíš, že je málo růžový? Ne, já jsem to, když už jste takhle to řekl, tak ano, Svět je málo růžový a má to takový jako přesně takové jako dva dvojsmysly, že vlastně ta růžová, že prostě už se to stalo nějakou mou jako součástí a plus to, že ten svět, že to, co se kolem nás děje, není v pořádku. A já jsem to album chtěla, aby bylo takový, aby bylo... To, co se přesně děje, víš, že jsme smutní, jsme šťastní, jsme zamilovaní a to všechno prostě v tý, na té desce je, nebo nám někdo chybí, někoho jsme ztratili a to se v tom životě prostě děje. Takže svět takže... měl být trošku víc růžovější. Myslím si, že jo. Ale vlastně dobrý, ne? Vlastně dobrý. Ty jsou růžový, ale jinak chápu, že by měl být teda jakoby optimističtější, no. Růžovější, sladší, veselější. No. Jo, tak přispíváš k tomu. Když tady byla minule před 5 lety nebo kdy, tak si říkáš, že nemáš skladatelské ambice. To se změnilo a na nový desce hodně skládáš. No, já jsem se do toho hodně zapojila, ale je to díky tomu, že jsem poznala skvělýho producenta, skladatele, vlastně je to mladý kluk, 19, Vašek Hojdekr, teď už mu je 20. No, ale ne, je to hrozně jako krásný objevit člověka, který v dnešní době, která je hrozně zrychlená, to doopravdy dělá jako od srdce. Hmm. Víš, že prostě to má rád a nedělá to za nějakým jako hned jako kalkul. Víš, a to potom prostě cítíš u té tvorby. Takže když jsme prostě o tom, ty se na mě díváš, jak bych mluvila nějaký nesmysl úplně. Ne, říkáš to naprosto přesně. To bych se vůbec neodvážil. No tak jenom jsem tím jako chtěla říct, že to bylo jako postupně. Hrozně příjemná spolupráce. No a když už jsme se vlastně jako o tom bavili, jsme kamarádi, vlastně díky tomu se z nás stali doopravdy kamarádi a bavili jsme se o těch věcech, víš, jako co nás trápí, i že svět je málo růžovej, že jo, tohle to všechno. A tak prostě jsem se do toho jako zapojila i já, no. A šlo ti to, protože ty jsi kdysi říkala, že nechceš skládat, protože jsi málo trpělivá, když něco nejde, tak se práská dveřma. No jo, jako ono mi to pořád zůstalo, když mi něco nejde, tak jako bych nejradši šla od toho, ale díky němu jsem se naučila takový to, no prostě počkat a zkoušet. Víš, že neznamená to, že napíšeš sloku a řekneš si, jo, to je dobrý, ale že přemýšlet nad tím ještě víc a třeba to ještě zlepšovat, protože jak když to nemám hned, tak jak říkám, tak prostě kašlu na to. Mě nebaví moc jako nad tím, víš, jako ne, že ztrácet čas, ale protože ono to někdy je takový jako kontraproduktivní. Víš, že někdy, když to vyjde na první, tak prostě je to dobrý. A potom, když se do toho moc jako člověk se v tom rejpe, tak to někdy není dobrý. Ale on mě naučil to vlastně jako dávat tomu čas. A přemýšlet nad tím jakoby víc, co tímhle bychom chtěli říct a tohle z toho. Takže jsem se jakoby zapojila taky, ale určitě bych jako neřekla, že jsem jako skladatelka nebo to, že to byla taková jako... Prostě dávala jsi tomu čas. Dávám tomu čas, ano. Taky chystám svoji první desku a dávám tomu čas, zatím je
Ani 1,50 ještě není, takže dávám tomu trošku čas. Ty jsi měla taky nádherný duet s Markem Lamborou, kde jste se dopustili skoro choreografie taneční. My se můžeme podívat na ukázku, dneska už to vidělo, pokud vy ne, tak to vidělo asi 3,5 milionu lidí. 4. Už 4, pardon. 3,8. 4. Ten text tě prý, nebo to, že to bude duet, tě napadlo, když jsi byla běhat? Ano. Nebo napadají texty, když jak se běhá a přitom si píšou texty? Hele, já jsem to zkusil jednou do mobilu a je to dost jako na prd. Jenom já běhám jedině jako s peckama v uších, jako se sluchátkama a hudbu a prostě já nevím, já pro mě ten běhák je takový jako způsob jako relaxace, víš, a já prostě si držím ten telefon takhle, víš, a běžím a teď mě prostě něco napadne, víš, jako já nevím, chobotnice, pracovnice a prostě tak si to tam jako napíšu, víš. Ty běžíš, že napadne tě chobotnice, pracovnice? Já nevím, to mě napadlo teďkon prostě, jo, že prostě. Ty to je název. Že si to jako rychle napíšu, kdybych to jako zapomněla, nebo do toho diktafonu. Víš? Jasně. Někdy je to vtipný, jako když si to člověk poslechne, ale jo. A pak to dáš dohromady z toho ten text? Někdy jo a někdy se na to vyprdnu, až prostě mě nic jiného nenapadne, že jo. Ale no, prostě běhám takto a třeba si něco napíšu nebo dám na ten diktafon. No a Marek mě napadl při tom běhání, protože já jsem, ta písnička původně jako neměla být duet. Ale když jsem ji poslouchala ve studiu a teďkon je to jako ten příběh těch dvou lidí, kdy prostě se vlastně jako milujou, ale zároveň prostě to někdy skřípe, všichni známe ten pocit, bys prostě flaknul tomu chlapovi, že kámo, zpamatuj se. Víš, jako, víš co, ale ne, tak známe to někdy, ne? To ale tak nějaká hádka nebo něco. Takhle, pravda je, že pokud vím, tak ty si dělávala vybíjenou, především protože jsi mírně agresivní. Jakoby, já, co se týče jako sportu, tak jsem agresivní. To mám tak po svým mamce, no. Ano. A běhat, ale chodíš s partnerem. Tak o tam teď jsou ty, to bys můj flak. Ne, no momentálně on teďko neběhá, že se mu jako nechce, ještě se nedostal do toho. Se potom, co do toho režimu, ne, to já jako nemlátím, ale já jsem to myslela takový to, kdy prostě jako víte, že se máte rádi, ale prostě někdy jako to skřípe, no, už to nebudu rozebírat, ale nemlátím svého muže, dobrý? No, tak teď jsem se úplně ztratila, jsem se rozhodila. Já tě opravím, není to ještě muž, protože na svatbu nedošlo, ne? No já vím, no počkej, ale ty teďkon skáčeš, já jsem neskáču. To nedořekla, že prostě neměl to být duet a teďkon ten příběh těch dvou lidí, že jo, tak říkám, tyjo, kdo by to mohl zpívat? A nikdo mě prostě jako, já jsem chtěla najít nějakou jako čistou duši a prostě to ten Marek při tom běhání mě napadlo, nevím proč, ale prostě mě napadl on. A tak si říkám, no tak mu prostě zkusím zavolat. No a uvidíme, co z toho bude. Tak mi to zvedl. Nejdřív je, že jako haha, ahoj, jak se máš, tohle z toho. No a tak mu říkám, že jako chystám písničku. A on si myslel, že chci, aby mi hrál v tom klipu, nebo že album pokřít a tohle z toho. A já říkám, no, já chci, aby si v něm hrála, ještě tu, jako to naspíval. Jasně. Tak jako byla tak jako minuta ticha a říká mi, ty Terry, a víš, já nejsem zpěvák. A já říkám, já vím, ale zpíváš krásně a bude to prostě super. Říkám, nechávám ti čas, rozhodni se, netlačím na tebe, blá, blá, blá. No a jsem ráda, že prostě se ozval a je z toho hezký dílo. No je to nádherný dílo. Děkujeme. No a takže vraťme se k tomu, takže ty běháš teďko s partnerem, ne? Protože ten někde to upí. Ale zasloubený jste. Pardon? S partnerem jste zasloubený zatím. No, jo. Na proč není svatba ještě? No, protože já jsem se to dozvěděla na tvém Instagramu, to neprozoruju nic tajného. No, protože prostě ještě nějak jako vždycky do toho nedostal přišlo tomu něco pracovního a já bych to chtěla mít takový jako takový prostě jaký chci, víš, a mít čas na to jako mít čas to naplánovat, ale už máme jako termín, bude to příští rok, doufám, příští rok. Kdyby to někoho zajímalo, kdy a kde? To asi nebudu ještě prozrazovat, že se to třeba 10x ještě změní, tak aby, rozumíte, no. Ale příští rok, takže 24? No, ano, červnu. Na zámku. Jo! Ano. Čechách. No jo, no. V no dobrý, nebudeme.
Tata, ale bude, no. Zatím, já jsem ráda, že ta práce prostě po té dlouhé pauze, co jako byla, yes. Tak, že je a jsem ráda, že můžu pracovat. Protože já když nemám tu práci, tak prostě jsem schopná jako se dostat do takových depresí a jenom žrát, nic nedělat. Jo, a prostě říkat si, jak je můj život úplně prostě na nic. Víš, takže já se hrozně rychle dostanu do takového toho jako módu, že já potřebuji pracovat. Víš, že furt něco. Jo. Tak ale zaspoň doma ten rodinný život funguje, vím, že máte papouška, dva psy, takže tam to mají jeho rodiče, no. Artura. No. A ten je super, ten třeba, když jsem tam byla poprvý, tak, nebo já nevím, jestli to bylo poprvý, to je jedno. Ale nevěděla jsem ještě, co všechno umí říct ten papoušek. A to prostě, já někdy dochází k takovým, když jako je vlastně jako Slovák a rozumíme si, tak někdy taková ta slovní bariéra jako je. Mezi tebou že, a papouškem. No, ne, mezi mým partnerem, ale papoušek je dobrý, s tím si rozumím moc, ale on je třeba, víš co, já třeba někdy si jako naleju sama víno, jo, přiznám se. Ale, není partner doma, no, jako ale on třeba, já jenom jako dám pryč ten špunt z toho a on začne dělat. Jo, jako on začne dělat tenhle zvuk, ten papoušek. Dobře, víš, co přijde. No. Ne. No, takže, ale to jsem chtěla říct, že jsem nevěděla... A další zvuky už o tom nevydává. Ne, to už... No, to nebudu radši to. Ale když jsem jako nevěděla všechno, co umí říct, tak byla jako... Byl zhasnutý barák a oni má jako dvoupatrovej, poschodovej. A teď jsem jako sešla dolů a mě Oliver říká, že Zlato, idem vonku. A pro mě vonku, jako idem von, idem, já nevím, jdu na terasu. Jo, toto je pro mě jako, že idem vonku. Jenom prostě on čel pryč. On čel ještě někam za kamarádama. A já teď jdu dolů a říkám, že halo, je tu někdo prostě ticho. A z ničeho nic prostě v tom tichu, v té tmě se ozvalo, že pojď. Šoky blázni. Tak jsem utíkala rychle nahoru, říkám, kamaráde, okamžitě se vrát, někdo je v domě, jo. Že to bylo, víš, to mě jako fakt vyděsilo. A nebo ještě co on, tak jako, on ještě, že Artur, co on to říká? Artur, pekný vták. Tak to už je tolik nevyděsilo, ne? Ne, to už ne, to je dobrý. No, takže je to někdy jako vtipný. Jo, takhle vy to máte s Arturem. No, je vidět, že bys potřeboval osobního strážce, čímž narážím na to, že se budeš sebou budeš alternovat tomu novém muzikálu. Ano. Písniček Whitney Houston. Ano. Oblíbená zpěvačka? Miluju ji. Jo? Já vlastně jako miluju i ten film a jsem hrozně ráda, že jsem toho součástí, protože já jsem se jako dlouho divadlu nebo respektive muzikálu bránila. Vždycky jsem... Já vím. No, promiň. Ale ne, jako ano, je pravda, ano, mám to vystudovaný, ale vždycky jsem spíš jako tíhla k té solový dráze, víš, že jako tý kary, jako zpěvačky. No ale když prostě jako, že Bodyguard, Whitney Houston. Tak to dáš, víš. Tak uvažovala jsem nad tím, budu lhát, že ne, ale jsem ráda, že jsem toho součástí a vlastně mě to baví. Je to super a bude to moc hezký představení. A tak ty jsi zahrála i v sopranistkách v Černohradním klubu a... Navíc i dokonce si chtěla hrát v nějaký pohádce. Dokonce se ptala, jestli by tam nebyla nějaká princezna, no já, kterou přesně, Isová odložila. Já jsem se ptala, jestli bych jako si nemohla zahrát jako v té pohádce. Já nevím, třeba jako že princeznu, ne? A on se na mě, pan režisér se na mě podíval a říká, nebo to nebyl režisér, to je jedno. Maximální asistent. No, to je jedno a on se tak na mě podívá a říká, no... A tu princeznu to nevidí, možná nějaká jako zlá sestřenice nebo čarodějnice, říkám. Tak jo, no a nakonec jsem si vlastně jakoby zahrála tu v té pohádce ve dvojce, ale prostě v hospodě zpěvačku, že jo. No. Takže jako dobrý, no. Tak ale zahrála jsi, tak věděli, no. Že seš taky zkušenost. Celoživotní no. Rušič okolí, že seš. Mimochodem ty růžový vlasy, ty už jsi za ně zvykla, ale kdyby došlo k nějaký změně? Máš nějakou oblíbenou barvu? Tak jako já bych třeba hrozně chtěla třeba i modrou, nebo takovou tyrkysovou, ale jako už taky jako stárnu, tak, tak víš, že bych možná do něčeho jako takového přírodnějšího, třeba nevím, blond možná. Platinová blond, taková přírodní. Taková platinová, hezká, no. Nevím, fakt já jsem si tak na to jako zvykla, je mi v tom dobře, že, ale asi bych šla, já nevím, možná bych si třeba nechala svoje, mám tmavě hnědý, tak možná tak. A ty prý jinak seš jako trošku úchyl na kosmetiku, v tom dobrém slova smyslu, že máš jenom třeba 10 denních krémů a tak? Já na tomu nerozumím, ale je to asi hodně. Jakoby jo, no, mám.
Ale já prostě každý máme nějaký jako ale úchylky, no tak si tomu říkáš úchylku, tak jo, no. Má prostě mám to ráda, no a ráda zkouším prostě jako od jiných jako značek a toho. Promiň, Káro, kolik máš denních krémů? Jeden a jedno odolíček. Stačí. A takže ty máš 10 a ještě na nechty prý máš jako lehkou. No, mám, no. Prostě já nevím, já mám prostě od střední školy ty nechty, protože já si myslím, že moje ruce, jako prsty, jsou hrozně krátké a připadám si jak Šrek. Já nevím, prostě já jsem hrozně měkká, jako celkově, jo, jakože prostě... Nevím, já to, jo, že a on jak se ještě jako rozplajznou, víš, tak mně to jako přijde, že to tak jako natáhne tu ruku, víš, že... Už chápu, proč jsi schopná jet z Prahy do Bratislavy na nechty. To víš, odkud tyhle věci? To není normální. Já jsem myšel jsem, kdo mi udělá nechty. Říkali, mám tady volno, nepřišla Mašková. No dobře. Dobře, to jsem udělala dvakrát. Z Prahy do Bratislavy, okej. Okay. Dobrý, ale taky jsem tam měla i nějaké povinnosti jako v Bratislavě a nebylo tam kvůli nechtu. A taky říká, musím je mít, když jsem bez nich jsem nevrala a naštvaná. Hele, a pak ještě zavolil, že miluješ diáře. Ano. I když do nich nepíšeš. Mm. Mě, já jako... A to je co za úchylku? Byla úplnej debil. Mago. Ale ne, já jak, prostě mám to ráda. Já mám zrovna jako ráda jeden, kde jsou jako i citáty. Já si ho kupuju každý rok. A prostě ráda si v tom čtu. Víš, ty citáty, to je jakoby vytržený... Já myslel ty data. Úryvky z knížek. 18. února. 22. února je... To bude den. Den jak korálek. Ano, to tam napíšeš rovnou a nebyl. No. Ne. No, prostě mám to ráda. A jako i třeba deníky a památníky a prostě já z toho knížky a prostě to mám ráda jako v ruce. No. A píšeš si do deníku třeba něco? Dneska jsem měla k jídlu. Jako mám deník, dortíky, no. Čipsíky, smažáky. Mám deník, no. Mám. Jo? A píšu si občas, no. I co si jedla a tak dále. No jasný, to musí člověk kontrolovat, že jo? Jo? Co je oblíbené? Mě totiž zaujalo, že ty, když dojíš jídlo, tak si tady zatleskáš. Někdo si popřeje hezký den? No. A to je hezký, ne? Ale já nechápu, odkud to víš, tohle je jako masakr. Je to pravda? Jako je, no, že prostě... Já nejsem fakt jako to blázen, ale... Já mám hrozně ráda jídlo. A... V pohodě. No a já prostě mám radost z toho, že jsem to snědla, tak... No. A když nedojíš? Ty, teda, že? No, že... I ty jedna, musíš to dojít. Ty děti v Africe, co bys za to dali? Ne, prostě někdy to tak mám, že jako udělám... Dojedla jsem... Jsi každý jsme nějaký, víš. Jo. Mě říkali doma, nehneš se od stolu, dokud nedojíš. No to mě taky. A tak ale občas mi tleskli, ale... Ale to až teď... to až teď, jako když jsem starší, víš, jakože... Jo. Co zní dost divně, že když jsem starší, zatleskám si. Tak je to určitý posun od dětství. A? Můžeš na sebe vyhrát. No a když se vrátím na začátek, jsi říkala českýho Slavíka vyhrát. Hmm. A prý máš ještě jeden sen. Ráda by si natočila duet s Andreou Bocellim. Hmm. To taky, no. A prý máš ještě jeden idol. Já mám prostě hrozně ráda Vojtu Dyka. Nejsi hrozně, hrozně ho jako obdivuju, protože to je jako sympatický muž, se nemusíme bavit, ale... Je to sympatický muž, se nemusíme bavit, tu větu nechá. No ne, jako no, jakože je sympatický, že to tady nemusím, že jo, říkat, to víme všechny. A prostě ho hrozně obdivuju jako muzikanta, zpěváka, no, myslím si, jako obrovský talent. Já jsem mu to volal a on ti něco namluvil. Milá Terezo, pan Dědek mi sdělil, ano, že patřím k jedním z tvých nejoblíbenějších zpěváků. Jsem říkal nejoblíbenější. To mě samozřejmě těší. Jenom, že máš skvělý vkus. A tak bych tě touhle cestou chtěl moc pozdravit a podpořit tě v tom vkusu. A jelikož nejsem úplně tak společenský typ, nechodím moc na žádné večírky a různý takovýhle akce, tak tam se asi neuvidíme, ale budu doufat, že se třeba někdy protneme na pódiu a že si spolu hudebně zainterpelujeme.
Ať se zdravím, měj se fanfárově, žijí pokud možno v harmonii, v tvém pracovním i osobním životě. To ti přeje Vojtěch Dyk. No to je krásný. Bych strašně chtěl vidět, jak bude vypadat dnešní zápis do deníčku. No to bylo krásný, to už je jako nějaký posun, že jo. Už to ví, ty jsi mu to řekl. Evidentně mám dobrý vkus, že on ví, že on má dobrý vkus. Takže prostě třeba jednou jako fakt ten duet bude, víš. No to je krásný, děkuji ti. Děkuji ti. A pak jsem přijde společně zaspívat. Skvělý, těším se na to. Domluveno. Tereza Mašková.